Tak já to srdečně zdravím všechny vodnáře. Já tady ještě odčišťuju smítka. Vodnáře měsíční a podíváme se na to, co vám karty chtějí sdělit. Samozřejmě pro doplnění se můžete podívat na výklad podle svého slunečního znamení, ale skutečně už jenom pro doplnění a pro ujasnění toho, co tady vyplyne. Vysypaly se mi tady kartičky. Tak se na to podíváme. Jako ústřední kartu tady máte víru, nutnost víry pro svůj život, ale to, co z té karty na mě nejvíc jako křičí, je ta temná noc. Zdá se, že září pro vás nebude takovým světlým bodem, naopak vás to bude tlačit do takových těžších energií, do nepříznivých nastavení. Konec konců krutý mráz je jakási vaše realita toho září. A chodí mi, že ten smysl toho je v tom, že se má posílit vaše osobní víra. Že vlastně si musíte pořešit pro ten podzim otázku své víry, jak je silná, v co vlastně věříte. A když se dívám, kam tak pomyslně pouští kořeny ten strom, tak to jde do božského záměru. Je to vlastně o tom procítit si, jaký je božský záměr celé té situace. Protože pouze tímhle tím způsobem můžete uzdravit celou tu situaci, tedy hledat v tom, co se děje, božský záměr. Nad tou temnou nocí máme správné načasování. Ukazuje se, že ne všechno, o co usilujete v tuto chvíli, má zelenou. Je potřeba hodně počkat na vhodné podmínky, které nastolují nebesa. A ještě mi chodí, že ty vhodné podmínky se musí spojit s vhodným prostředím. Takže ta temná noc je jakýmsi hibernačním spánkem. Je to jako když letí vesmírná raketa, já nevím, třeba za hranice vesmíru, tak všichni musí jít do toho svýho krytu, kde se to naplní tou hibernační tekutinou, a až jsou na konci vesmíru, tak z ní vlastně vystoupí. Zajímavá je karta pod tím, která se týká krásy a jejího odsuzování, protože tam je málo, řekněme, hloubky. Takže všechno to je potřeba ještě podpořit absolutním jako přijetím sebe sama ve svých těžkých formách, mi chodí říct. Když vás bolí kotník, třeba jako mě bolí kotník, když nemůžete hýbat rukou, když jste na vozíčku, když máte nemoc, kterou jste nechtěli mít, je potřeba v tom najít skrytý dar. Vedle toho nám leží letní den, to je hodně zajímavé, vidíte, temná noc a letní den. Ukazuje se na to, že potřebujete hodně víry pro svoji životní cestu. Zdá se, že ta temná noc má cosi společného s rozchodem. Rozcházíte se tady s někým, s něčím, ale to, proč se rozcházíte, ukazuje na míjení podstatného, což souvisí s tím odsuzováním a s tou povrchností. Že za jiných okolností, možná v jiný čas, v jiném místě, byste se nerozcházeli, ale tady jako kdyby to tělo a mysl a vědomí bylo ovlivněno prostředím, ve kterém žije, a dává na něco, na co by dávat vlastně nemělo. Zajímavé je, že vlastně před tou temnou mocí máme konzílium, kdy potřebujete vlastně poradit, ale je vidět, že se o vás radí. A jediné, co tam u vás vidím, je, že do toho temného, do toho, co se týká té víry, vás tahnou vzpomínky na pravěk. A vzpomínky na pravěk v této kartě představují všechny zasunuté vzpomínky z vašeho současného života. Najednou se vám vrátí vzpomínka na osobu, která byla důležitá třeba před 20 lety. A není to náhoda. Tak sledujte, jaké osoby se vám vyjevují ve vzpomínkách. Nebojte se těch vzpomínek. Je v tom určitá, řekněme, rada. Možná by tam mohla právě u vás být víc ta zvědavost, jako co to všechno znamená. Tato linka karet mě vede hodně k těm, kteří prochází nějakou psychoterapii nebo kteří prochází nějakým procesem léčení pod dohledem někoho, že tam máte mít víru a ta víra vás skutečně překlene přes to období. Takže ten dohled učitele mi tady přijde jako velmi praktický, že vás vlastně provází a provede něčím nepříjemným. Nad dohledem učitele a nad tím konzíliem máme kartu plodu. Tady mi chodí pod tímto spojením kontroly během těhotenství a podobně, aby všechno proběhlo v pořádku, aby se nic nezanedbalo. A tady nahoře máme světelný most a vlastně velkou ochranu, která je vám dávána na to období září. A mně chodí, že i když to tady takhle rozebírám a nezní to moc optimisticky, tak vlastně máte zůstat v klidu, protože tady ta ochrana je a vlastně ta dynamika toho všeho je, že vás to vede k vnitřní celistvosti. Takže to uzdravení je o tom z celistvice. Víra se nám tady opakuje po druhé a je ještě hodně zajímavé, že vyloženě takhle křížem máme tady ty slova. Možná byste se to mohli podívat. Když to dám blíž, máme tady dvakrát víru. Víra a víra. A tady ta víra je víc spojená s odvahou. Vaší vlastní odvahou. Takže jenom samotná víra vám stačit nebude. Víra přichází po té, co akceptujete svoji temnou noc, pak ta víra už na vás jakoby prší z hůry. Máte to něco jako takovou zpětnou vazbu od nebes. A odvaha je tu potom k tomu, abyste realizovali nějaké určité záležitosti, nějaké konkrétní kroky, které možná máte nějakou představu, nebo budete mít nějakou představu a tu představu budete potřebovat realizovat. To, co celou dobu tady nejméně cítím, je tato karta. Je vidět, že se tady něco rozpouští. Už v průběhu let a to vlastně jako odplouvá do minulosti. A vy tam máte takovou tu zvědavost, co to vlastně do toho vašeho života přinese. Ale než vám do toho života něco vstoupí, tak potřebujete projít tímhle s tím temnějším obdobím, posílit víru, posílit odvahu a potřebujete učinit nějaké konkrétní kroky. Já si tady ještě zamíchám sibyliny karty a vytáhnu si 3 kartičky na to. Jak jsem tady hovořil o té nemoci, tak je to tady znovu potvrzené touto kartou. Máme tady pečujícího člověka o nemocného. Ale zaujala mě ta karta toho mladíka, který tady stojí a pozoruje to. A je to nějaká plánovaná cesta a mně chodí, že to jsou vlastně ty představy, které si člověk může dělat, když prožívá tohleto, že si vlastně můžu dovolit své představy, ale nebudu na nich lpět, až přijde ten správný čas, až vystoupím z období té hibernace, tak teprve podniknu ty kroky. Teď ten správný čas není. Takže září je pro vás o čekání na lepší vyhlídky nebo na lepší podmínky. Já vám budu držet palce a těším se na viděnou příště. Mějte se krásně.